Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2017 za Sauber F1 Team. Nacházíme se právě na okruhu v italské Monze, kde za chvíli odstartuje další velká cena. No a to už bohužel poslední evropská velká cena v této sezóně, protože potom se zase vrhneme do dalekých končin. Čeká nás Singapur, Malajzie, Japonsko a tak dále. Čili pojďme si to ještě užít, přece jenom většina těch evropských tratích patří mezi ty nejoblíbenější. No a Monza v Itálii samozřejmě do této kategorie zapadá. A poměrně se mi tady daří a dařilo v minulosti. Takže jsem zvědav, jak to dopadne tento závodní víkend. Čekají nás samozřejmě tréninky, potom kvalifikace a samotný závod. Jaké bude počasí? Jsem také zvědav, v poslední době jsme se občas dočkali i toho deště během závodu nebo během závodního víkendu, takže uvidíme, co nám řekne tedy počasí v tomto závodním víkendu. Italská Monza je hodně specifický okruh, dost rychlý okruh a čekám, že tady bude spousta bitev, především na té dlouhé cílové rovince a v tom brždění do té brutální šikany, a tam také to bude asi ostré. Hnedka v prvních kolech. Dámy a pánové, a také co se týče převodovky, jak můžete vidět, máme nasazenou čerstvou novou třetí převodovku, protože jsme s tou druhou převodovkou splnili minimální povinný počet závodů dokončených, abychom ji mohli přezout bez penalizace. A vzhledem k tomu, že tady máme ještě potom další čtvrtou novou, tak nemá smysl nějak šetřit, můžeme rovnou okamžitě po splnění toho minimálního limitu nazout tu novou. Takže teďka budeme mít zase na dalších pár závodů úplně čerstvoučkou krásnou převodovku. A co se týče motoru, tak tam jak vidíte, už ta první sada je hodně vyždímaná. Hodně vyždímaná, žlutá, ale ještě jeden trénink alespoň nebo dva bych s tím chtěl odjet. Bude to trošku problém možná, ale já věřím, že to zvládneme. Potom tady máme ještě k dispozici druhou sadu na tréninky a stále úplně celou čerstvou čtvrtou sadu na ty zbývající závody pro závody. Takže já myslím, že by nám to mělo vyjít, takže i když jsem pár závodů zpátky říkal, že asi to nevyjde, tak si myslím naopak teď, že by to skutečně mohlo vyjít až do konce sezóny bez penalizace. Takže to by byla paráda. Nicméně, teď už mlčím, dámy a pánové, vrhnu se na tréninky a za malý moment uvidíte mé nejrychlejší kvalifikační kolo, no a potom už samotný závod. Dámy a pánové, už je to tady. Máme za sebou kvalifikaci. Jak vidíte, už nám neprší. V kvalifikaci nám trošičku skráplo, nebylo to žádné extrémně přehnané počasí, jenom takový lehký dešť, ale bylo to na přechodné pneumatiky. No a zatím nám tady alespoň v závodě pršet nebude, minimálně na tom startu. Také jste si mohli všimnout podivných černých fleků na trati a to tak skutečně není podle reality. To je nějaký bug hry.
se kterým se potýká více lidí, ani po x měsících to Codemasters nedokázali opravit. A nevím, co to způsobuje, protože to nedělá problémy úplně každému. A ne úplně za všech podmínek, možná, že to je spjato s nějakým určitým typem počasí. Každopádně doufejme, že v závodě to nebude tak hrozné jako v té kvalifikaci. Nedokázal jsem se toho nějak zbavit, ale teď už pojďme na startovní rož. První Max Verstappen. Vettel ho doprovodí v první řadě. A druhá řada Daniel Ricciardo a Lewis Hamilton. Valtteri Bottas s Charlesem Leclercem. Řada další. Kimi, Perez, Ocon a Stoffel Vandoorne desátý. Kubica, Matsushita, Danica, Fernando Alonso na 14. místě, pro mě je to místo bohužel až 15. Za mnou můj rival Romain Grosjean a oba jezdci Renaultu. No a poslední řadu uzavírá Pierre Gasly a Lance Stroll. No tak Stoffel Vandoorne se v té druhé polovině sezóny začíná zlepšovat, protože teďka už mnohem častěji vídáme, že třeba poráží svého týmového kolegu Fernanda Alonso třeba v kvalifikaci i v závodě. A tentokrát to bylo poměrně výrazně. A to bez penalizace, Alonso neměl penalizaci, tuším, že nikdo neměl penalizaci, jestli jsem se díval dobře. Takže uvidíme, pojďme se podívat na strategii. Jak vidíte, počasí by mělo být zatažené po jakoby celý závod, ale nemělo by pršet. Ale už jsme si zjistili, že to nemusí být úplně pravda. A že i za takovýchto podmínek nám může začít pršet, i když nám to hra neukazuje, takže musíme se mít na pozoru. Pojede se tady na 27 kol, máme navrhovanou strategii na jednu zastávku, nebo případně na dva zastávky. V loňské sezóně jsem se zkoušel, pokoušel jsem se tady o dvouzastávkovou strategii, získal jsem cenný bodík, ale myslím si, že tentokrát zkusím jednu zastávkovou strategii, ale ještě to promyslím. Dámy a pánové, převrátil jsem tu strategii, pojedeme na jednu zastávku, ale začneme ten úvodní stint na té tvrdší sadě, na žlutých softech a potom v závěru budeme mít tu nejměkší sadu. Uvidíme, tohle je trať, kde hrozí větší safety caru, kde tam můžou být velké problémy, především v tom prvním sektoru, takže uvidíme. A ještě jsem chtěl zmínit, že toho paliva si nebudu dávat úplně příliš, ale to hlavní, co jsem chtěl zmínit je, že tady mám dost výrazně nízko nastavené křídla, abych jakoby maximalizoval tu rychlost v těch rychlých pasážích a na těch dlouhých rovinkách, že tohle je rychlý okruh a tady se to skutečně vyplatí, takže i když ztratíte trošku přítlaku v těch zatáčkách, tak jsou většinou jakoby krátké sekané, takže stačí trošku jinak brzdit a projedete je i s těmi nižšími křídly a potom budete mít velký boost na těch rovinkách, když budete mít ty křídla nízko, takže uvidíme. V minulém závodě se mi takto jelo dobře s tím nastavením, takže věřím, že i v této sezóně tomu nebude jinak. Dámy a pánové, držte palce, vše je připraveno a pojďme se vrhnout na závod. Červená světla se nám pomaličku rozsvěcují. Pět světel nám právě svítí a už zhasly. Velká cena Itálie na Monze byla právě odstartována. Romain Grosjean se tam přede mě dostal, klesl jsem tady na 16. místo a teď pozor, ta první zatáčka bude brutální, raději se tady trošičku přibrzdím. Jak vidíte, Hülkenberg toho využil, ale nechtěl jsem se tam rozsekat o jezdce před námi a se tady zkusím ještě nějak propasírovat, nicméně propadl jsem se až na předposlední místo a tohle je snad nejhorší start za hodně dlouhou dobu. Jak vidíte, ty černé fleky tady pořád jsou, doufejme, že budou jenom na pár místech a ne úplně po celé trati, protože to je prostě totální masakr. Vepředu se nám bojuje, jezdci Renaultu se tam snažili jeden přes druhého dostat. Tady teďka není příliš mnoho prostoru pro předjíždění. Mám tady teďka ale dobrý výjezd, nicméně Lance Stroll taky a pokusil se tam dostat přes Hülkenberga. Tady se tři skutečně nevejdeme. Takže pokračuju na 19. místě. No, mám před sebe pořádně dlouhou cestu. Pokud se chci propracovat dopředu, teďka by to mohlo vyjít. Doleva nebo doprava? Zkusím po pravé straně opatrně. Tady ale na té vnější straně to nebude ideální, zvlášť když tady mám Hülkenberga před sebou. Pokud si pamatuje pěkný souboj. Hülkenberg versus Stroll, uvidíme, kdo na tom bude lépe. Teďka bych mohl toho jejich vzájemného souboje využít, musím se tam dostat dopředu, protože se nám tam dělá mezera. Ostatní tam jedou svorně za sebou zatím ve vláčku, Stroll tam do mě lehce ťukl. Tady jsem musel hodně prudce zabrzdit, protože jsem chtěl jít později na brzdy, abych se tam jakoby dostal před Strolla. To je brzdné zóně a povedlo se a jsem na 17. místě. Čeká nás hodně dlouhý stint na této tvrdší sadě. Uvidíme, jak ostatní zvolí pneumatiky, tady asi na brzdy to nepůjde, tady jsem nebyl dostatečně blízko.
Sainz neutočil na Daniku, je tam také Matsushita před námi. Robert Kubica. Doufám, že nemám, ne, nemám bohatou směs paliva, teďka myslím si, není úplně potřeba. Raději pošetřím na vhodnější okamžiky, které určitě přijdou. Tady je to problematická pasáž. A tady tuhle zatáčku vyloženě nesnáším. Tady musíte být hodně opatrní na plyn a na brždění a musíte tam správně najet, protože stačí málo a jste ve štěrku. Opravdu stačí fakt hodně, hodně málo. Čeká nás tady ještě 25 kol, brzy bude povoleno DRS-ko a jsem těsně za Sainzem. Jak vidíte, probrzdil a toho bych měl využít a dostat se tady před něj v té vlásence. Tady se od času nepředjíždí, ale tam Sainz hodně chyboval a povedlo se mi toho využít a mám také dostatečnou rychlost, abych se dostal kolem té bojující dvojice Patrik Kubica, ale počkám si ještě na cílovku. Daniel Ricciardo mezi tím nejrychlejší kolo závodu, tam už se nám udělala velká díra. Využiju toho závětrného pytle a pokusím se dostat přes Daniku, DRS-ku máme povoleno samozřejmě na této rovince, ještě nikoli. A mohl bych být i před Kubicou, ale tady tohle jsem posral vyloženě, teďka tam budu muset ty jezdce pustit. Protože jsem je nepředjel povoleným způsobem, tady jsem to prostě neubrzdil, měl jsem trošku velké oči. A je to zpět 16. místo. Jak vidíte, bojuji tady, zkusím se tam dostat trošku drze povnitřku kolem nich. Hlavně žádný kontakt, žádná srážka, povedlo se přežít, tak to bylo hodně drze. Ale vzhledem k tomu mému špatnému startu a té mé špatné kvalifikaci, tak tady ani nic jiného mi nezbývá, než abych trošku více riskoval. Pozor, pozor, dámy a pánové, máme tady virtuální safety car, někde tady došlo k nějakému problému. Je potřeba si udržovat deltu. Žádná změna strategie momentálně není v plánu. Budeme pokračovat na této sadě, která je ještě stále čerstvá. Musíme ale dát pozor na tu deltu. 14. místo ve čtvrtém kole. Máme tady virtuální safety car. Brzy bude ukončen a budeme se moci vrhnout znovu na to stáhnout náskok Nobuharu Matsushity a té skupinky před námi. Vypadá to, že to tam trošku sjelo, takže to nebude až tak velký problém, doufejme. Fáze virtuálního safety caru končí, už můžeme jet naplno, ačkoliv ještě nejsou zelené vlajky, ale právě byl závod restartovan. Můžeme se tedy vrátit k závodní rychlosti. Jak vidíte, zadní pneumatiky se mi opotřebovávají více, občas mi to tam ustřelí. A pneumatiky trpí, mám DRS-ku jsem sekundu pod Matsushitou, takže paráda. Tady opět využiju těch svých hodně nízko nastavených křídel a mohli jste vidět, jaký mám velký rozdíl v těch rychlostech oproti Matsushitovi. Tady je velký vláček jezdců, což je paráda, ale potom už je tam velká díra. Hlavně nechybovat, hlavně si příliš nezničit ty pneumatiky, protože potřebujeme, aby nám vydrželi na tu jednu zastavkovou strategii aspoň zhruba do toho 16. kola plus minus. Tady zase ta nepříjemná zatáčka. Teďka jsem to tam střihl více vnitřkem, jak vidíte, ani tentokrát jsem to neprojel dobře. To je prostě pasáž, která mi vůbec nejde. Tady budu mít také DRS-ko, protože jsem se udržel za Matsushitou, ale nedaří se mi ho nějak stáhnout, ten rozdíl je tam pořád více méně stejný, takže budu si muset počkat, až tam začne s někým bojovat. A ten někdo je můj rival Romain Grosjean. Tady jsem to teďka projel celkem dobře a mohl bych rychlostně teďka na Matsushitu se dotáhnout. Ano, jak vidíte, tohle by mohlo vyjít i snad na útok, zkusím na brzdy. Oh, Matsushita tam také útočí. Chtěl se tam dostat přes Grosjeana zrovna tím místem, kde jsem se chtěl dostat dopředu já. Tam už by to nedopadlo dobře. Nicméně další pokus je zde, bude samozřejmě i DRS-ko. Pojďme dopředu, to by mohl být dvojitý útok. Matsushita je právě vedle mě, už jsem se dostal před něj a na Grosjeana na brzdy, že by tentokrát ale hlavně to nepřehnat, tak jako minule, abych to zase neprobrzdil a neprojel. A Matsushita perfektně se mi tady snaží vrátit ten útok, teďka mě vyvezl mimo trať, takže jsme se tam oba dost drželi. A Grosjean ujíždí, ale dostávám se znovu zpět na místo 13. Takže jsem zase o krůček výše. Z
Zbývá nám něco málo přes 20 kol. Máme tady první SF v boxech, dámy a pánové. Tím pádem jsem se propracoval na místo 12. Vepředu se nám tam bojuje do té první šikany na té dlouhatánské rovince, takže tady bych se díky tomu mohl přiblížit. Je tam Fandorn, je tam Kimi Raikkonen a pozor, tam se kouřilo, zdá se od brz nebo od pneumatik. Někdo tam probrzdil. Bitva pokračuje, vypadá to, že tam Fandorn útočí na Kimiho. Stále jsou tam zase bok po boku. Brzdí to trošku tu Force India a Grosjeana teďka se musel výrazně i podřadit, abych to ubrzdil teďka. Pozor, pozor. Teď se tam totálně zasekli po jednom z těch soubojů a málem jsem do nich napálil. Ještě jsem se jim tak vyhnul. Ale jak vidíte, povedlo se mi díky tomu je všechny dohnat. Kimi se tam odpoutal, takže Fandorn tam v tom souboji nedopadl úplně dobře. Matsushita se mě stále drží. Teďka bych neměl být zbrklý a měl bych si počkat. Grosjean tam naznačil útok na Estebana Ocona, jezdce Force India. Teďka hlavně to dobře projet. Uvidíme, bude Grosjean útočit. Zkusím se samozřejmě držet na tu pravou stranu, já si myslím, že on to tam také asi... Ne, neskusí, takže bych se tam mohl dostat já. Uvidíme. Oh, drobný kontakt, droboučký kontakt, ale nic vážného. Budou někteří další asi zajíždět do boxu, tady musíme dávat pozor, protože tady, když jste na vnitřku, na tom nájezdu na tu cílovou rovinku, tak se může stát to, že do vás ten jezdec zatočí, protože chce jet do boxu, takže na to musíme dávat velký pozor. A Esteban Ocon... Esteban Ocon útočí na Stoffela Fandorna. Až se mi z toho pořádně zamotal jazyk a útok úspěšný, dámy a pánové, útok úspěšný. Esteban Ocon se propracovává dopředu. Fandorn tady desátý, ale má zatím alespoň dle jeho měřítek rozjetý velice dobrý závod. Takto vysoko se v této sezóně nepohyboval příliš často. Samozřejmě budeme stoupat vzhůru každým kolem, protože ti jezdci, kteří jsou na těch měkčích pneumatikách, budou teďka v těchto kolech zajíždět postupně do boxu, takže se propracuju vysoko celkem. Ale uvidíme, čí strategie bude lepší. DRS-ko aktivováno, dámy a pánové. Tady bych se mohl pokusit o útok. Není to úplně ideální místo, ale přece jenom se o to pokusím. Já myslím, že tady se vlezeme. Max Verstappen, nejrychlejší kolo závodu, 1:25.148, což je už přes sekundu více než v minulé sezóně. A to jsme relativně ještě na začátku závodu. Esteban Ocon mi ujíždí a před ním je tam ještě větší mezera na to osmé místo. Vypadá to, že ale v tomto kole do boxu nikdo nepojede. Ano, za námi tam někdo přece jenom zakroužil. Vypadalo to na Gaslyho nebo Matsushitu. Dámy a pánové, DRS-ko právě aktivováno. Povedlo se mi stáhnout Ocona a jsem v dostatečné blízkosti na to, abych mohl zautočit na brzdy tady do té první zatáčky. Ocon mi to tam zavíral, ale na vnitřek se tady přece jen dostanu. Myslím, že tam ale budeme bok po boku, zkusím si najet tak, abychom se tam nějak nedotkli, nestřetli a útok úspěšný, dámy a pánové, dostávám se na 9. místo. Přes Estebana Ocona, tak to je paráda. Teď je tam ale hodně velká mezera, před námi je Kimi, který je až 8. tedy, tak tomu také. Ten závod úplně nevychází podle jeho představ. Dámy a pánové, jak můžete vidět, Kubicovi je tady máváno modrými vlajkami. Ten je okolo, vypadá to, že on tam byl někde v těch problémech v úvodu. Musel asi vícekrát do vozu a také problém na voze Pascala Wehrlein, což je obrovská škoda, protože pokud se nepletu, tak tam byl na tom velice dobře. Tady Kubica se mi pokouší uhnout v trošku problematickém místě, dožně to rozhodilo, ztratil jsem tady dost času, ale dostal jsem se nakonec přes něj, jsem momentálně 8. několik dalších jezdců v boxech, ale velká škoda Pascala, protože ten vidíte, teda Charlesa, protože ten je tam někde kolem snad 3., 4. místa, jestli jsem se rychlým pohledem díval dobře na tu minimapku, tak doufáme, že ty problémy vyřeší co nejdříve, protože v opačném případě to bude velký problém. Další větší skupinka je tu teďka v boxech, takže se propracovávám na místo 6. Daniel Ricciardo vyjel z boxu právě na softech žlutých. Teď bude mít ty pneumatiky ještě studené, ne úplně zahřáté, ale myslím si, že i přesto se mnou nebude mít problém. Mně už se ty pneumatiky začínají dost opotřebovávat, ty zadní hodně.
Tam už jsem u 50% dokonce u té levé zadní a ještě musím vydržet zhruba 4 kola, takže teď to bude trošičku obtížné. Hlavně žádnou chybu, neroztočit se nikde, protože už mi to klouže a ustřeluje. Ale potřebujeme vydržet, abychom zvládli tu plánovanou strategii úspěšně dotáhnout do konce. A pozor, dámy a pánové, tady nám z boxu vyjel Max Verstappen. Tam došlo k souboji jezdců Red Bullu. Ricciardo z toho zatím zešel vítězně a uvidíme, jestli Verstappen se pokusí jakoby o útok a vzít mu tu pozici. Momentálně tam spolu bojují o třetí a druhé místo. Jak vidíte, já už tady kloužu jako na ledě. Ale ještě musím 3 kola vydržet, tam bez debat prostě jinak to nepůjde. A už je to tady, dámy a pánové, jak vidíte, Max Verstappen tam útočí na svého týmového kolegu a bude to úspěšný útok nebo ne? Vypadá to, že ano, ještě ale ta bitva pokračuje, Ricciardo se možná pokusí mu to vzít zpět a i kdyby ne, tak bude mít DRS-ko brzy k dispozici. Jak vidíte, tím pádem se mi povedlo jim přiblížit a tady předpokládám, že se znovu bude bojovat na konci té cílové rovinky. Daniel Ricciardo teďka bude moci sklopit DRS-ko a vrhnout se do dalšího útoku. Já mám díky nim DRS-ko také, takže paráda. Hoši mi teď pěkně pomohli, takže trošku poodjedu Okonovi. A vypadá to, že Verstappen byl daleko a Ricciardo se pouze možná přiblížil, nebo si přichystal nějaký další útok, ale na cílovce tady nezaútočil. Ale hoši mají velice dobré tempo, já si myslím, že brzy mi zmizí z dohledu, i přesto, že tady mezi sebou budou útočit. Když to teď vypadá opticky, že Verstappen trošičku ujíždí svému kolegovi, takže uvidíme. Za mnou je Vettel na té nejtvrdší sadě pneumatik. A dámy a pánové, Pierre Gasly končí. Pierre Gasly odstupuje ze závodu, takže to je náš první odpadlík této velké ceny. Myslím si, že i tak mu ten závod moc nevycházel, takže nemusí toho nějak extrémně litovat. 24.931 je nové nejrychlejší kolo závodu, o které se postaral Max Verstappen a přesně jak jsem říkal, tak oba jezdci Red Bullu už mi zmizeli z dohledu. Tak dámy a pánové, uvidíme, kde se vynoříme, jakmile vyjedeme z boxu. V tomto kole tedy zajíždíme do boxu na čerstvé pneumatiky, čerstvé měkčí pneumatiky, jak vidíte. Ty moje současné už jsou hodně sešrotované, 66% levá zadní. Už to vůbec teda ale vůbec nedrží. Jak vidíte, vypadá to, že se nám i stmívá, že se nám tady ženou nějaké mraky, tak uvidíme, jestli se přiženou i nějaké ty kapky a nějaký ten déšť. Nicméně teďka pojďme tady zamířit do boxu na výměnu pneumatik a na naši první a pravděpodobně také poslední zastávku v boxe. Tak, postupně ostatní jezdci budou svištět kolem mě. Páté místo. Za mnou je také někdo v boxech. Nejsem tady sám, což může být průser, pokud mě mechanici zdrží, takže chce to rychlou práci. 2 sekundy, 2,4 sekundy. OK, fajn. Zvládli jsme to. Osmé místo, deváté místo, chce to rychlovku. Hlavně rychle vypnout omezovač rychlosti. Desáté místo, Bottas tam prosvištěl kolem mě, ale nikdo další by mě neměl předjet a teďka budu mít mnohem lepší pneumatik než ostatní jezdci přede mnou a musím se udržet v Bottase, abych se za ním vytáhl a měl případně i DRS-ko, ačkoliv teďka mi ujel už dost. Ale zkusím zabojovat, mám teď velice dobré pneumatiky, úplně čerstvé měkké pneumatiky, zatímco ostatní budou mít tvrdší opotřebenou sadu, tak uvidíme, jak tato strategie zafunguje. No dámy a pánové, pojďme si dát bohatoucně z paliva. Přece jenom z nějakého důvodu jsem ji šetřil a to právě pro takovéto situace. Potřebujeme se dotáhnout zájezdce přede mnou, abychom se dostali do DRS zóny. Já věřím, že na to s těma čerstvýma pneumatikama máme a že by to nemělo trvat, doufejme, dlouho. Desáté místo, za mnou Ocon, 3,5 sekundy, přede mnou Bottas, nestihl jsem si všimnout toho rozestupu, jaký tam za ním mám, podle mě to budou něco přes 2 sekundy, to bude asi. Ale měl by se postupně stenčovat. Uvidíme. DRS-ko nemám, takže pod sekundu to není, to je jasné. A teďka na té čerstvé sadě s tímhle tím vozem jsem vzal nejlepší poslední sektor. A jak vidíte, Bottas už je na dosah.
Je tam také jezdec Ferrari před námi, to by měl být na 99% Kimi. Uvidíme, jestli někteří ze stů pojedou na dvě zastávky v boxech a tím pádem bychom se povyhoupli ještě více dopředu. I bez boje, takže uvidíme, ale Bottas už je zde. A zajel jsem top sektor i nyní v tom prvním úseku. Teďka se ale tím soubojem samozřejmě zpomalím. Budu si muset vyhledat nějaké místečko, kde bude vhodné zaútočit na Bottase. Tady opatrně v té pasáži. Tady by chyba mohla být velice kritická a je to tady, dámy a panové, DRS sklopeno, Bottas se nemá jak bránit, zkusím se dostat na vnitřek a mohl bych zaútočit a úspěšně. Oh, Bottas mi to tam vrátil, ještě tam pokračuje jeden náš souboj, protože Bottas tam trošičku vyjel. Nicméně teďka to bude problematické, protože teďka se naše role obracejí a naopak Bottas bude mít DRS-ko. Projel jsem to tam dobře, takže mám trošku dobrý náskok před ním. A Bottas navíc zajíždí do boxu, tak ten pojede tady na dvě zastávky v boxech. Tak přece jenom se o to někteří jezdci pokusí, o tuto alternativní strategii. Uvidíme, která jim klapne nebo ne. Nicméně, myslím si, že asi ne úplně příliš dobře. Já myslím, že tady to vyloženě sedí na tu jednozastávkovou strategii. Jsou tady velice krátké jakoby pitstopy, respektive ten nájezd a výjezd těch boxů je strašně krátký, takže tady jakoby v boxech nestratíte tolik času jako třeba na jiných tratích. Teď jsem tam podřadil v nevhodném místě a málem jsem se dostal do hodin. Přede mnou je skutečně Kimi a ten má dokonce o dvě sady tvrdší pneumatiky, takže ten by také teď měl zajíždět relativně bídné časy oproti mému vozu. Červenými pneumatikami a bohatou směsí paliva, tak uvidíme, jestli se mi ho podaří aspoň trochu stáhnout. Bohatou směs ještě ponecháme a uvidíme. No dámy a pánové, 20. kolo z 27. Pomalu se blížíme do závěrečného úseku závodu. Vypadá to, že opticky se mi povedlo trošičku Kimiho stáhnout, protože to je jenom 1,5 sekundy, takže ano, povedlo se. Mám teď bohatou směs paliva, kterou právě vypínám. Vždycky si ji budu teďka nechávat už jenom na ty nejrychlejší pasáže. Především na tu cílovku, ať to tak pěkně jakoby do konce závodu si můžu rozkouskovat tu bohatou směs a využívat i tam, kde bude nejvíce platná. Ještě mám relativně slušnou rezervu. Před Kimim tam je trošku mezera, ale potom tam jsou tři jezdci, nevím, jestli se nám podaří je stáhnout. Uvidíme ještě, jak to bude tedy s těmi strategiemi. Okon za mnou už celkem ztrácí, takže pokud neudělám nějakou velkou chybu, tak by mě neměl dotáhnout. A tady teďka samozřejmě půjde vidět ten velký rozdíl mezi těmi medium pneumatikami a mými červenými softy. Už se pomaličku blíží ten okamžik, kdy zase přepnu na bohatou směs paliva. A je to právě teď, dámy a pánové, právě teď. Budeme najíždět pomaličku do 22. kola, tady to utíká jako voda. Doufáme, že před námi v té skupince se tam bude bojovat a že se nějak zpomalí, zbrzdí a že ještě dotáhneme. Nebo že se třeba nějak mezi sebou sami vyřadí. To by bylo samozřejmě parádní. 24.714 mám momentální nejrychlejší kolo. Celkově i podle nejrychlejšího kola závodu už jsme jakoby zhruba v časech. Které znamenají, že jsme tak zhruba plus minus o 2 sekundy lepší v časech na kolo než v první sezóně a skutečně je to rozdíl oproti té první sezóně, ale Kimi se drží zuby nechty i na té opotřebované nejtvrdší sadě se drží zuby nechty a nedaří se mi ho ani s tou bohatou směsí dotáhnout, respektive lehounce ano, ale ne natolik, abych se dostal třeba do DRS zóny, do té sekundy tak potřebné právě pro aktivaci toho DRS-ka. Musím si hlídat to palivo, teďka jsem tam lehce nejel na vnějšku na ten obrubník a to byl málem velký problém a Kimi samozřejmě toho zase využije a upláchne mi z dohledu. 5 kol do cíle, dámy a pánové, držte palce. Opět zapínám bohatou směs paliva. Podle mě jsme mu opticky blíže v tomto kole. Pod sekundu to ještě nebude, si myslím. A to už je možná také naše poslední nebo předposlední použití bohaté směsi, protože teď už jsme vyplýtvali hodně.
Skoro už je to sekunda. Hlavně teďka žádnou chybu. Žádné probrždění, nic podobného, teď už jsem skutečně těsně za ním. Charles tam tedy i přes ty potíže s vozem statečně drží 7. místo. Což je tedy paráda, že neklesl nějak hlouběji, což jsem tedy očekával. A už je to tady, dámy a pánové, už je to tady, nejrychlejší první sektor. Podání Moldy. A jdeme na Kimiho, dámy a pánové, jdeme na Kimiho. Kimi už tady teďka bude mít velké problémy s tou přilnavostí. Jeho ošumtělých tvrdých pneumatik. Hlavně to teďka neuspěchat, když už jsem ho dotáhl. Ty vole, přesně o tom mluvím. Mám ale DRS-ko, i když jsem to skonil, tak mám DRS-ko, takže bych to mohl zase stáhnout zpátky. Pojďme si dát bohatosti z paliva, aby mi neufrčil, když už jsem se za něj dotáhl. Oh, ty vole, už mi to klouže. Už mi to hodně klouže, no. 4 kola do cíle, to bude ještě zajímavé. Ještě musím chviličku počkat s tou bohatou směsí paliva, ale měl bych být pod sekundu, takže ji dávám pryč, protože tady mi místo bohaté směsi pomůže DRS-ko. A tady by to mohlo být, dámy a pánové, tady by mohl být první útok na Kimiho, pokud vše klapne. A je to tady, DRS-ko už nám nabíhá a právě jsem ho aktivoval a pokusím se dostat dopředu. Zkusím naznačit útok zleva, přesunu se doprava, Kimi mi to tam zavírá. Tady uvidíme, kdo z koho a jakým způsobem zabrzdí. Mně se to ještě nepovedlo, ale už jsem těsně za ním. Tady už teď nebudu potřebovat bohatosti z paliva, pokud neudělám nějakou chybu. Tady měl Kimi lepší výjezd ze zatáčky. 3 kola do cíle, dámy a pánové. Bojuju momentálně o 8. příčku. Na to, jak... dobře, tam teďka defenzivně Kimi, paráda. Ale teďka tady zabrzdil trošku více, než by bylo zdrávo. Teď mi tam nadělal pořádné starosti. A opět mi zase díky tomu ujel. No, jak vidíte, tady na Monze stačí málo. A je po srandě, nicméně mám DRS-ko, takže pojďme ho aktivovat. Tohle bude ještě hodně obtížné. Naštěstí se alespoň nemusím strachovat ohledně jezdců za mnou. Takže můžu se soustředit a upínat svou mysl pouze na Kimiho, který tady teďka neprojel úplně dobře tu zatáčku. Budu tady mít větší rychlost, opět náznak doleva a útok doprava. Tady už by to mělo být, dámy a pánové, tady už by to mělo být. Nicméně problém je, že detekční zóna je zde. A tak jsem Kimimu nabídl DRS-ko úplně zdarma. A budu muset dát bohatostně z paliva asi, abych si to obránil. No zkusíme, uvidíme, jak to bude vypadat. Mám tam mírný náskok. Měl bych si to uhlídat. Kimi se nedokáže teď dostat k útoku. A pozor, tam jsme mohli vepředu vidět, že tam Charles bojuje s některým z jezdců McLarenu, tedy buď s Van Dornem nebo Alonzem. No, že bychom je přece jenom ještě v závěru dotáhli, protože už to není daleko a oni spolu budou bojovat. A to bychom je mohli velice rychle tímto způsobem dohnat, protože podívejte, tam stále byli v podstatě bok po boku. Bohatou směs už nemůžu využít, pokud chci dojet do cíle, ale mohli bychom je ještě dotáhnout. Pojďme to ještě zkusit risknout, dámy a pánové, pojďme zkusit vyždímat to palivo, co nejvíc budeme moci, protože skutečně tady jsme na dostřel ještě těm dvěma jezdcům vepředu. Než se od sebe odpoutají a oddělí se od sebe a začnou zase zrychlovat, tak se zkusím dotáhnout. Tady už to ale nevypadá úplně reálně. Navíc tu bohatou směs budu muset velice, velice rychle vypnout. Znovu další útok vepředu, už jsem měl ten nejrychlejší kolo závodu. Oba tam najížděli do té poslední zatáčky bok po boku. Jezdec z McLarenu je na tom teď lépe. Doufejme, že Charles se mu to pokusí vrátit a znova se tam v té první pasáži zbrzdí. Já už musím vypnout tu bohatou směs paliva a ano, je to přesně tak, jak jsem říkal. Další kolo souboju. Nevím stále, kdo tam je. Zabrzdil jsem tady teďka hodně pozdě, stejně jako jestli přede mnou je to Charles Leclerc a Fernando Alonso, kteří tam bojují o 6. místo. A ještě se do toho zapojím já, dámy a pánové, ještě se do toho zapojím já, když palivo mi mizí pomaličku. Budu to muset hlídat stejně jako v loňské sezóně, kdy tam to bylo kritické do posledních sekund a málem jsem tam nedojel. Ale už jsem za nimi. Už jsem za nimi. Mám měkký saru pneumatik, když už taky se šrotovanou. Kimi se ještě stále drží na těch mediumkách, ten skutečně předvádí velice dobrý výkon. Trošku překvapivá strategie, zvláštní. DRS-ko aktivováno, dámy a pánové, DRS-ko aktivováno a kolo a půl před cílem závodu.
se tady ještě strhne velká bitva, nejenom s mým týmovým kolegou, ale také s Fernandem Alonzem. Opět se potvrdilo to pravidlo, že dva se perou a třetí se směje. Lewis Hamilton jedno nejrychlejší kolo za druhým, ten skutečně jede jako drak. Palivo dobré, naopak mi stoupá, takže fajn. A pojďme na to, dámy a pánové, pojďme na to, najíždíme do posledního kola velké ceny Itálie na Monze. Diváci tady burácejí, DRS-ko aktivováno, Charles také. A pokusíme se oba zaútočit. Charles jde na to zleva, já se pokusím zprava. Tady už ale musím brzdit. Tři jsme tam! Alonso tam probrzdil a vyřadil tam Leclerca mimo trať. Ještě tady Kimi se zapojí do toho souboje. Na vteřinku jsem tam měl skvělou pozici a myslel jsem si, že to dokonce zvládnu, ale Alonso tam probrzdil a způsobil tam velký problém, nicméně jsem zpět. Opatrně, tady už to je špatné s těma pneumatikama, dámy a pánové. Myslím, že ještě budu muset dávat velký pozor na Kimiho, oni mi teď ujeli a to bude asi už podstatný rozdíl. Ty kola jsou tady přece jenom krátké a není tady mnoho příležitostí, jak nějakou chybu napravit. Jak vidíte, ty pneumatiky už mi kloužou úplně neskutečným způsobem, tady se nedokážu skoro udržet na trati v těch zatáčkách. Ale ještě jeden pokus možná a Kimi se také ale pokusí o jeden útok. Tady jsem teď vyjel mimo trať, stejně jako ale oba jezdci přede mnou, kteří to tam postrali, já jsem to tam ale postral více, bohužel. Měl jsem tady obrovskou šanci využít chyby jezdců přede mnou, ale bohužel jsem chyboval sám. Pojďme na bohatostně z paliva. Podívejte se, tady jsou stále bok po boku, že by ještě, když budu mít lepší výjezd, že by se mi to povedlo zaútočit. Ta cílová čára ale poměrně rychle zkraje té cílové rovinky a podívejte se na to, to snad bude fotofinish. Udržel jsem si za svými zádami Kimiho, ale kdo byl sedmý a kdo šestý, to opravdu netuším, protože tam oba protěli tu cílovou čáru bok po boku. Fuh. Tak to byl stejně jako v minulé sezóně úplně šílený, masakrální finish. A pozor, tam to vypadalo, že Hamilton tam získá to vítězství, ale Daniel Ricciardo to je nakonec tím jezdcem, který bude stát na té příčce nejvyšší a Hamilton tedy asi druhý, takže tam se také asi bojovalo. Uvidíme potom, jaký byl rozestup mezi oběma jezdci. Tady je ještě pohled na Kimiho, který se raduje z 9. místa, trošičku neobvykle. Ale co už, má tady samozřejmě to úžasné pódium v Monze, které prostě jen tak jinde neuvidíte. Na pódiu také Max Verstappen. No a Hamilton je dokonce třetí. Takže další double pro Red Bull. Předpokládám, že Vettel bude asi čtvrtý. Ferrari se teďka začalo zase zvedat v posledních závodech a Red Bull tady vrací úder. No a tady už vidíme ty výsledky, dámy a pánové. Čtvrtý tedy Sebastian Vettel, jak se dalo očekávat, pátý Checo Perez, šestý Fernando Alonso. Po delší pauze teďka zase velice dobrý výsledek od tohoto španělského jezdce. Charles tady sedmý i přes ty problémy a mně se povedlo tady získat 8. místo po startu z 15. místa, takže společně s Alonzem jsme dva z jezdců, kteří se povyhoupli nejvíce z celého startovního pole. Kimi nakonec 9. místo, a to startoval 7. Esteban Ocon 10. No a Stoffel van Dorn tomu ten bodík unikl. Jak se můžete podívat, dámy a pánové, čtyři desetiny dělili Ricciarda a Verstappena v cíli, takže tam se bojovalo mezi jezdci Red Bullu až do posledních vteřinek. No a Charles a Alonso, podívejte se na to, necelé dvě setiny je dělili, to je otázka snad několika centimetrů, jakoby co se týče vzdáleností, ti skutečně to protěli tu cílovou čáru bok po boku, tak to je masakr, ale bohužel tedy Alonso byl o ten chloupíček rychlejší a úspěšnější. A potom mimo body také Van Dorn, Grosjean, Patrick, Bottas až 14. díky té zvláštní dvouzastávkové strategii. No Buharu Matsushita také dvě zastávky a až 17. místo. Kubica sice také dvě zastávky, ale ten to měl jakoby neplánované, protože tam byl v nějakých problémech v úvodu závodu a pouze jeden jediný jezdec nedokončil a tím je Pierre Gasly, který jezdí tady za Toro Rosso Honda.
No a co se týče celkového pořadí, tam jsem zvědav, jak se to tam vyvíjí. Daniel Ricciardo se propracoval znovu zpět na první místo před Lewise Hamiltona. Čtyřbodový rozdíl mezi těmito dvěma piloty. Třetí Max Verstappen. Vettel se dostává před Kimiho na čtvrtou příčku, takže ten postupně pomalečku polehoučku stoupá vzhůru. A 5 bodů rozdílu mezi oběma jezdci Ferrari. Valtteri Bottas až tedy 6. 113 bodíků. Sergio Perez 7. místo. 92 o 20 bodů méně, mám já na místě 8. Potom je tam 9. za mnou můj týmový kolega Ocon 10. a Fernando Alonso se tímto velice dobrým výsledkem dostal dopředu. A Romain Grosjean díky tomu klesl. Vypadá to, že Alonso by mohl útočit i na Ocona, je těsně za ním. A ještě nějaká změna a ve zbytku pole už je to tedy beze změny. A co se týče poháru konstruktérů, tam pouze jedna jediná změna a sice, že Force India se dostala před nás, ačkoliv tedy mají schodně 125 bodů. Takže tam je to ještě šílené. Red Bull si drží celkem pohodově. Ještě to první místo, 54 bodů náskok, takže ti si to zatím hlídají, ale samozřejmě v poháru konstruktérů 54 bodů není tolik jako v jezdeckém šampionátu, takže tam se to může jedním dvěma závody dost výrazně ještě změnit. Ale prozatím vedou druhý Mercedes, třetí Ferrari, čtvrtá Force India, páté místo pro Sauber, Haas, McLaren, Toro Rosso, Renault a Williams. A McLaren dotáhl těsně Haas, už jsou o 2 bodíky za nimi. 12:6 se zatím tedy vyvíjí rivalita mezi mnou a Romainem Grosjeanem. Opět jsem ho pokořil. A myslím si, že solidní výsledek, já jsem spokojený. Na to, dámy a pánové, že jsme startovali z 15. místa, si myslím, že to je solidní výsledek. Určitě tomu napomohla i ta strategie, kterou jsme zvolili. A myslím, že být to opačně, tak by to dopadlo určitě hůře. Nicméně, loučíme se s Evropou, loučíme se s evropskou částí Formule 1 a odlétáme tedy do Asie. Čekají nás ještě určitě samozřejmě další zajímavé velké ceny, ale přece jenom to srdíčko té Formule 1 je v těch evropských, těch klasických evropských závodech, se kterými se tady nyní loučíme. Loučíme se opět na bodech, takže paráda, naše šňůra pokračuje. Myslím si, že před závodem, kdyby mi někdo řekl, že to dopadne takto, tak budu ještě rád. Takže výsledek, myslím si, slušný, i když to samozřejmě mohlo být i lepší. A v tom závěru jsme tam ještě bojovali o další dvě příčky, ke kterým jsem se mohl dostat a nebyl jsem daleko. Nakonec to neklaplo, ale překvapil mě Charles, který tam měl problémy s vozem. A většinou teda jsme zvyklí vídat to, že když ten jezdec má hlášeny ty problémy s vozem, tak klesne o několik pozic, což tedy možná bylo i v jeho případě, protože předtím se tam pohyboval nějak na špici výše trošku, ale přece jenom i tak skončil 7. a těsně málem 6. Takže i to je, myslím, velice dobrý výsledek vzhledem k průběhu toho závodu z pohledu mého týmového kolegy. Nicméně, dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost, mějte se krásně, díky za všechny vaše super komentáře, díky za všechny vaše lajky, zhlédnutí a vítám všechny nové odběratele, pokud tady mezi vámi nějací tací jsou, a u dalšího dílu na viděnou, naslyšenou.